Tady jsme dostali snídaní a máme tady marmeládu z baobao, nebo z baobabu. Pak tady máme mix passion fruit a manga, strašně krásně voní. A pak tady máme jednu, která je z passion fruit. Ne. Jo. To už říkal. Aha. Tak z čeho? Jak to říkal? Jo, zanzibarský. Jo, guava. Guava. To je taky krásně voní. Tady voní krásně. Tady máme nějaký melounový, nebo co to je? Melounový s vodou, teda z vodního melouna. Jaké si to vždycky děláš, jo? Výborný. A ještě dobrý bylo ovoce tady. Francouzský tady zbyl ananas. A taky pineapple. Já doufám, že mě potom kafe nebude špatně. Jsme se neposlali. Uvidíme. Takže ten je ještě můj dělat. Jo? Máš tam ananas a pineapple ještě navíc. Ananas, pineapple, limet, guava, passion fruit, everything. Mango, you know. To si tam dřív. And you have seafoods, lobster, octopusy. Octopusy, víte, co to je octopusy, pane redaktore? Myslím, že se to čte octopusy, ne? Jako vím. Je to osmikunda. Je osmikunda. Pane redaktore. Ale že je tady přelidněno, co? Jo, no, chtěli jsme si měli kam sednout. Chtěli jsme si udělali rezervaci na ráno.